Zarec, já vás vítám u čtvrtého videa z našich ukázek z her na tabletu. A dneska tu máme hru Trigger First, je to taková střílečka docela superová. A máme tu jak single player, tak multiplayer a já vám teda můžu ukázat multiplayer. A dáme týmový deathmatch. Jsou to prostě teroristi jakoby versus policie, máte tu free fall, ale všichni proti všem, prostě týmové souboje a tak dále a tak dále. Teďka se nám vlastně už půjdeme do multiplayeru, hraje 4 na 4, nebo spíše takhle červený a zelený tým a už za chvíli půjdeme do hry, takže vám tuto hru více ukážu. Tak, načítáme se do hry. Vidíte, že je taková docela lehce zpracovaná střílečka. Omlouvám se. No, teď jsem to úplně vypil, super. Dochází mě baterka, a tak si hodíme singleplayerový deathmatch, když už se to tak stalo. Tak. Ovládání, klasika, tím pohybujete se tím. A jak to tu máme se zbraněmi, takže takhle vlastně, když dáte nahoru, tak si vlastně přeměníte zbraň, anebo do boku, tu zase na devítku. Tady máte granáty, vlastně když normálně takhle ze zhora zajedete po prstem dolů, tak si dřepnete, nahoru zase stoupnete a tak dále. Tak. Plato nás zabil, takže bohužel. Tak. Normálně, když hebnete, tak se respawnete, vyhrává tým, který dostává nejvíc bodů. Takže asi tak. Nevím, co k tomu dál dodat. Bum, kurva. Od někud jsem slyšel střelu. Oh. No, schytali jsme to znovu. Nejsem v této hře nějaký odborník. Hrál jsem mi dohromady za svůj život tak možná hodinu. Takže... je to spíš víceméně, no, jak vidíte, víceméně pro ukázku. A sakra. Ano, máme kill. Který jsme potřebovali. Taky nás nečekal. A my jsme nad ním docela jednoduše vyhráli. No a teď jsme to my zase schytali. Taky docela jednoznačně. Tak. Doopravdy ty AIčka jsou tady docela takový, no prostě jsou nedomyšlení. No jo, super, no furt je málo místa, ale to nás nezajímá. To nám je ukradeno teď. Sakra, teď něco bouchlo. No, ale přátelé jsme právě viděli. Nepřátel nám utekl. A my si ho najdeme. No, mám další kill aspoň. Když už nic jiného. Victory. Tak. Sice jsme to vyhráli, ale já jsem svému týmu nějak extra nepomohl. Tady se vám vlastně teďka ukážu XP a co jste všechno dokázali. Takže asi tak. A to by tady máte vlastně teda ještě na výběr vlastně Free Fall, Team Match, Kill of the Hill a Secret Good, taková sranta, že musíte vždycky takovýho kozla vzít na záda a s tím bojovat. Tak. A to by bylo teda pro tuto ukázku z Trigger First všechno, takže pokud vás tato střílečka zaujímala, určitě si ho nebojte stáhnout, je zadarmo.
Takže pokud se vám to video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak se mi můžete určitě přidat do odběru, anebo pokud máte nějakou otázku, tak určitě napište pod video, anebo video sdílejte. No nic, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau čau.